Pro mě tenhle ten bod, respektive jeho náplň a zejména ta participativní smlouva, ale samozřejmě i to předtím, tak je pro mě jako pro vyloučeného člena Hnutí pro Prahu 11 absolutním zklamáním, protože závazek, respektive slib ve volebním programu Hnutí pro Prahu 11 nepřipustíme žádnou další zástavbu na Jižním městě, na tož zástavbu kancelářskou. A tady najednou v úvozovkách stáhli kalhoty a jednají s investorem a vytvoří nakonec participativní smlouvu. Nevím, pan Štyler tady kdysi dávno použil příměr za cenu kostí na polívku. Dosud tady na městské části nebyla vytvořena žádná metodika právě k participativním smlouvám, k těm kontribucím, a tudíž vlastně se u každého projektu dělá něco ad hoc, což si myslím, že není úplně správné. Já jsem velice zklamán z té činnosti HPP v této oblasti, a i když vlastně ty 4 měsíce už nejsou v radě, tak vlastně tohle to je víceméně něco, co tady probíhalo ten uplynulý rok. Vím, že to bylo projednáváno na výboru pro územní rozvoj a ta vstřícnost HPP 11 k developerské výstavbě, v tomto případě dokonce kancelářské, mě zaráží a z mého pohledu je navíc ta stavba naprosto odporná a vůbec do toho místa s tím místem prostě nekoresponduje a nemluví. Já bych chtěl zdůraznit, že nejsem příznivcem žádného projektu tady v tom území, tady to už je třetí stavební záměr, který je tam nějak umisťován. A my, když jsme začali projednávat na výboru pro územní rozvoj tento konkrétní záměr, tak jsme byli seznámeni s tím, že investor má již připravenou dokumentaci pro územní řízení nebo spojené územní a stavební povolení, že má souhlasy všech dotčených orgánů a prakticky nepotřebuje souhlas městské části, dokonce by mohl vést napojení na inženýrské sítě mimo pozemky městské části. Udělali jsme si analýzu, že městská část nemá příliš mnoho argumentů, jak by mohla tento záměr blokovat. Takže jsme přistoupili na nějaké vyjednávání co nejlepších podmínek v rámci té participace. Pokud je mi známo, tak dokonce už v současné době je podána žádost o stavební povolení na stavební úřad a ještě k tomu pozemku, většina toho pozemku je vlastně pokrytá nebo zarostlá keři, takže si myslím, že ta údržba je jakoby, ty náklady na údržbu jsou minimální. Pokud by ten pozemek zůstal, jak je, jako izolační zeleň a nebyl použit na vlastně nějaký zkapacitnění té kruhové křižovatky, za které já osobně se přimlouvám, protože ty kolony tady v tom směru z ulice Ryšavého směrem do ulice Ukonadického lesa jsou časté. Oni přišli už s hotovým projektem. Na rozdíl od toho předchozího, kdo tam byl z Kanska, tak to je developer, který staví nějaké, buď to kancelářské budovy nebo byty a tak dále, má mnohem víc. Tenhle ten investor si to koupil pro sebe. On si tam chce postavit centrálu. To znamená, my už jako vy ho z toho území nevyštvete, protože on si to pro sebe koupil, žádný jiný nemá, za který by to někde směňoval. Rozhodl se, že se tady postaví, nechal si udělat projekt. Bohužel přišel až, my jsme ten projekt viděli pozdě, takže ovlivnění toho, jak to bude vypadat, bylo velice vlastně mizivé, skoro žádné, protože on měl dokumentaci k územnímu řízení. Jestliže my tu smlouvu neuzavřeme, tak on už má prostě předběžné dohody s jinými vlastníky, kudy si povede sítě, nepůjde přes pozemky městské části. Ty dohody má předběžně uzavřené, bude ho to stát nějaký čas, ale obejde pozemky městské části, nebude nás k ničemu potřebovat, budova tam stát bude a městská část a její obyvatelé z toho nebudou mít ani chodník, teď nejde teda už o ten pozemek, kterým bychom kontrolovali, ale ani důstojný chodník, ani nějaké další výhody, které on tam tedy toho nefinančního plnění nabízel. Takže zkuste si to dát takhle.
budova tam bude tak jako tak. On je rozhodnut to postavit, dělá, má už i přípravy, to je, se bojí toho, že to třeba neschválíme, má přípravy, jak to udělá jinak. Bude tam v každém případě. A buď to získáme, nějaké plnění, anebo nebudeme mít nic. Nemám radost žádné zástavby na volné zelené ploše. Jenom mám teda v živé paměti ještě, jak tam na tom volném pozemku u ulice u Kondratického lesa visel billboard Skanska s nápisem i zde může stát vaše administrativní budova a také tam Skanska vyprojektovala administrativní budovu u Kondratického lesa, která čítala 11 pater tehdy, myslím. A my jsme před asi 8 lety řešili, jak prostě vůbec je možné tohoto investora, majitele z toho pozemku jako dostat a jak takhle obrovský, vysoký záměr prostě jak mu zabránit. A v zásadě i na to byly nějaké právní posudky, skoro jako, nechci říct, že se s tím nedalo pořádně nic dělat, ale byl tam souhlasné usnesení tehdejší rady městské části a vypadalo to, že prostě bude jako boj za 11 pater nebo proti 11 patrům. Teďka tento investor, byť ten pozemek má teda veliký a mohl by tam postavit něco mnohem většího, tak má vyprojektovány 4 patra, což je v prostředí jižního města, co já se zabývám vůbec developerskými záměry na Jižňáku, tak je to snad poprvé, kdy někdo přišel se 4 patry nikoli v 8, 9, 12, 15, 20, 25. Jo, jestli prostě si vybavíte všech, já nevím kolik, 50 záměrů, které se na jižním městě chystají, tak všechny jsou 8 pater plus. Toto je záměr 4 patra, nadzemní plus 2 podzemní, jestli to říkám správně, o 5000 hrubých podlažních plochách. Takže v porovnání s těma, co tady se chystají, tak tohle je v uvozovkách ještě není tak hrozné. A to, co paní Malá s panem Kulhánkem řekli o těch přípravách, jsou prostě tak daleko, že si neumím představit, že by tohle v uvozovkách někdo jako vybojoval i dokonce na místě městské části. Tu finanční hodnotu se mnou to nic moc nedělá, jestli to je tolik peněz nebo tolik, protože v prostředí městské části prostě to zahučí, možná, jestli tady prostě bude hospodařit někdo jako v letech minulých, tak to zahučí někam, kde z toho občané nebudou mít nic a veřejném prostoru možná také z toho nic nebude. Takže osobně mně se tam na tom nejvíc líbilo, myslím, že to snad byl i můj nápad, zabezpečení toho zbytku toho pozemku, protože kdyby někdo chtěl, v úzovkách někdo, ať už by to ten současný majitel přeprodal, pozemek rozdělil, tak prostě hold na té druhé půlce, pokud jste vnímali dobře ten obrázek, na té druhé půlce by mohl někdo vyšvihnout potom s metropolitním plánem ještě dalších krásných spousta pater. Takže to zabezpečení toho pozemku v rukách městské části, taky jde o to samozřejmě, v jakých rukách by to tady jako ten pozemek nakonec skončil, ale to, že by to bylo ve vlastnické městské části, prostě by mělo věc k tomu, že už nic jiného, než tento záměr by v tom prostoru nevznikl. A toho prostoru je tam na tom hodně. Takže nejsem příslušná hodnotit, jak nakonec ten pozemek bude naložen v uvozovkách z dopravního hlediska tím kruhovým objezdem. Jestli tam bude nějaký bypass nebo nějaké jiné dopravní opatření, to mi jako nepřísluší. Ale upřímně v tomto případě není mi to jedno, ale co se týká zabezpečení toho pozemku, tak ať už to bude bypass, nebo tam nic nebude, nebo tam zůstanou keře, tak je to za mě v pořádku. Dostali se ke mně nějaké zprávy, jak je to strašně málo, mimochodem teda ty participace ve smyslu pozemek, hotovost nebo nějaká veřejná tam chodníky a tak. Já jsem to malinko počítala, ale vemte si, že to je 5000 hrubých podlažních ploch za 4 miliony hotovost, hodnota 6 milionová hodnota pozemku, vlastně, která nám je dávána za 3, plus teda hold chodník a takový, nemám to úplně ráda, v hodnotě 3 milionů, to nemůžu úplně spočítat, jestli to fakt tak bude nebo ne. Ale prostě vychází, pokud se tam bude počítat pozemek na 2000 metr. Takovýhle peníze tady nikdo předtím nevyjednal. Participační smlouvy, které jsem tady analyzovala loňský rok po panu Sedeke, tak ty byly naprosto tragické. Tam jsme se prostě pohybovali nový opatov, jsme dostali 5 milionů hotovosti za 200 tisíc metrů hrubých podlažních ploch. 200 tisíc versus 5 tisíc. Dostáváme vlastně úplně stejnou částku mimochodem. Takže jako v mých očích se tady zatím v historii Prahy 11 v uvozovkách nic lepšího nevyjednalo. Hodnota pozemku
hrubé položní plochy, finanční hotovost a ty chodníky, no, já nevím, já prostě nejsem příznivec toho, aby je to na pozemcích městské části a magistrátu, ty by to měli vybudovat sami na vlastní náklady, ale pokud už to takhle je domluvené, tak je to jenom dobře, má součástí být osvětlení. Takže za mě, když už to musí být, tak ať je to prostě se všemi těmito výhodami, zejména kolem toho pozemku, já tam vidím největší hodnotu to zabezpečení proti další výstavbě. Tak já pochybuji, že tady někteří a i pan Kos určitě ocení, co nám tu teďka ex-starostka Zdeňková sdělila. Co byl poslední rok jinak? Jak HP15, tím myslím i paní starostku bývalou, i Zuzku Malou, Aleš a tak dále. Jak jsme pracovali? To jsou ale věci, které jako nejsou úplně populární, takže veřejnost moc jim jako nerozumí. Ani se s nima člověk neprezentuje. Veřejnost pochopí třeba, že má před Albertem nový záhon, ale třeba nepochopí tyhle ty vztahy při vyjednávání právě pozemkových, řekněme, záležitostí, jak na výboru pro územní rozvoj, tak vlastně i v rámci gestcí jednotlivých radních. Je to odbornost a o to je to důležitější. Kolega Kos chodí na zastupitelstvo se trefovat do HP 15 a sdělovat zde své osobní dojmy. To asi mu nelze upřít, ale já mám na jeho osobu také svůj osobní názor, který mám podložený jeho nekorektním chováním vůči HP 15. A za to, co udělal, může mít zlost leda sám na sebe, ne na HP 15. Volební program lze plnit, když člověk sedí na radnici, nebo když subjekt sedí na radnici, případně když máte koalici. A první krok, kterým zabránil koalici, která vznikla hned po volbách 2022, tak tato koalice, aby pracovala a zabraňovala i zahušťování Jižního města novou výstavbu, potažmo věžáky, tak vlastně sparalizoval, aby tuto činnost nemohla provádět. Já se moc omlouvám, ale tématem je Centrála Partners, nikoliv pan Kos. V pořádku, ne pan Kos, já hovořím o zahušťování Jižního města novou výstavu, potažmo věžáky, paní Bemová, a to s ním souvisí. Souvisí, děkuji. Byť teda to není věžák, tady taky jenom chci říct, že aby to mohlo fungovat, tak musí být funkční radnice, která to nějakým způsobem prostě, jak se říká, kaučuje, čili vyjednává a řeší s developery. Takže děkuji za přerušení v podstatě. No a odvoláním koaličního radního tato koalice skončila, ať je jasno. Veřejnost se ptá, co to má znamenat. HP 15 není na radnice několik měsíců. Můžete nám cokoliv vyčítat, pane Kosiláďo, ale v podstatě jako je to pátý měsíc už, tak prosím se zaměřte na aktuální radní, na aktuální postupy a vlastně gesce, které jsou momentálně v rukách našich radních. Jo, děkuji. Aby to bylo efektivní jenom, jo, děkuji. Rok jste měli tu pracovní skupinu, rok jste měli územní rozvoj. Celou dobu jste se vymazovali proti těm pravidlům, které předchozí vedení radnice schválilo v radě. A neudělali jste si nová pravidla? Proč jste je neudělali? Já už jsem nechtěl vystupovat, ale poté, co tady bylo panu Farmačkovi umožněno veřejně hanět moji osobu, tak bych mu jenom chtěl říct, že sem nechodím kopat do Hnutí pro Prahu 11. Hnutí pro Prahu je... Tak zrovna, že paní Zdeňková se směje, to se opravdu divím, by měla plakat a sypat si popel na hlavu. Chodím sem proto, abych kritizoval nešvary, které se tady odehrávají. Jak za HPP, tak i teďka. Teď se probírá participativní smlouva, kterou jsem jasně řekl, z jakých důvodů se mi nelíbí, takže jako nekopu do Hnutí pro Prahu 11, jenom říkám to, že za ten rok na radnici nejenom, že neudělalo tady v územním rozvoji nic ze svých slibů, ale ani nepřipravilo to, co slibovalo, například koncepce zástavby Jižního města do roku 2000, nevím, X prostě, jo, na tom se ani nehlo prstem, takže jako tady není nic k smíchu. A takže pane Farmačko, už si zvykněte na to, že jsem občan a ty vaše řeči o tom, že jsem rozbil koalici, no tak já nevím, kde se stává, v jaké politice se kdy stalo, že občan dovedl rozbít koalici. Já už nejsem skoro rok zastupitelem, já jsem přenechal svoje místo paní Šikorové, která je loajální jak z HPP, tak z Piráty, takže koalice pokračovala v květnu, v dubnu minulého roku a pak jste si ji následně rozbili sami.
částečně svou neschopností, částečně arogancí paní starostky, částečně nějakým sporem kolem KJM. Já bych ráda předsedající upozornila, že jednací řád hovoří o tom, že se má hovořit k tématu. Z těch 3 minut, které pan Kos řečnil, se partner z vzdálení týkala 1 minuta. Pana Farmačku jste opravila hned a pana Kosa ignorujete. Tak já tomu nerozumím, proč se řeže 2 metrem. Já bych tady rád připomněl úplně všem absolutně, protože ta jednání participační a ta pravidla, která tu zmiňoval i pan Kos, i paní Dolanská, jsou důležitá, si myslím, rozhodně. Akorát úst paní Dolanské, tam musím připomenout nám všem, že Topka byl na radnici od roku 2014 a se stanem 4 roky od roku 2018 do roku 2022, takže já skutečně jako nevím, proč dodnes nejsou hotová pravidla pro participační jednání, po kterých paní Dolanská, která byla navíc poradce ještě za 100 000, proč vlastně nejsou hotová, jo? Tohle je výsledek. Čili mě jako spíš fascinuje, kolegy, nic proti vám, ale s jakou lehkostí se tady střílíte do vlastní politické nohy. A ještě k panu Kosovi a vlastně taky vám všem. HP 15 bylo ve funkční koalici pouhých 9 měsíců. Jo, ale volební období jsou 4 roky. Během těch 4 let se plní volební program. Něco se nemuselo stihnout a ještě navíc každá radnice, to je poslední, je ta paní Bémová, dobrou chuť. Každá radnice ještě a ta z HP 15, zejména s paní starostou Zdeňkovou, dodělávala spoustu věcí na úkor plnění svého volebního programu, dodělávala spoustu jiných věcí. Jo, Lávku, já nevím, Sandru, KJM a tak dále. Ta metodika už jako existuje, byla odsouhlasena radou, nevím, v roce 2022 nebo o něco dříve, akorát nebyla přijata na zastupitelstvu. Takže je na současném vedení nebo na nějakém budoucí, aby to předneslo na zastupitelstvo a aby to mohlo zastupitelstvo projednat. Děkuji a paní Dolanská má technickou. Bych chtěla zpřesnit pana Farmačku. On tady ráno povídal, že se naše vztahy zlepšují, tak já nevím, jak na to přišel, ale úplně to nevypadá. U některých projevů, zejména paní Hovorkový, to vypadá, že vaše zadání bylo tady mluvit tak dlouho, až my proto hlasovat nebudeme, protože taková nějaká směska polopravd a nesmyslů a pseudoargumentů, tak to mě to skoro odradilo od toho hlasovat, když jsem se kolem tomu, že to bude hlasovat, tak říkala to kolegyně Dolanská trošku jinými slovy, tady na mikrofon to musím říct, já občas fakt jako nevěřím tomu, co tady slyším. S technickou Martin Farmačka. Farmačka Martin, technicky na pana Lepše. Ten problém právě je, že oproti animozitě by měl řešit praktický dopad na jižní město a ne tady svůj nějaký osobní problém, co se mu líbí či nelíbí. Prosím. Já jsem nemluvil o tom, že se mi nelíbí hlas paní Hovorkový. Já jsem mluvil třeba o tom, že se mi nelíbí polopravdy. Čili ano, já se bavím o faktech, polofaktech a polopravdách. Takže pane Farmačko, prosím vás, příště poslouchejte, co říkám. Hovorková, Hnutí pro Prahu 11, já se omlouvám, ale jsem tady nařčena z nějakých polopravd a já nevím, co na tom, že je potřeba ořezávat křoví, nebo že je 7 plus 6 je 13, je polopravda.